Plášil. Na co jste použil ty peníze z tržby? Je to lump. Takže René Plášil sám vnikl do osobního vozidla značka Alfa Romeo. Z vozidla odcizil 4 kusy magnetofonových kazet v celkové hodnotě 197 korun. Milá Heleno, děkuji vám za balík, který jsem nedávno dostal. Ani nevíte, jakou jsem měl radost. Moc se těším, až přijedete. Napište mi, kdy to bude, ať mi to utíká. Je to lepší, když člověk čeká na něco, co ho potěší a z čeho má radost. Kromě vás tady nic takového není. Srdečně vás pozdravuji, René. Tak, René. Já ti slavnostně předávám rektury. Jsem rád, že aspoň něco jsem udělal. Aspoň knížku jsem mohl napsat. Už jenom věčně sedí. Mě akorát na té vase štve, že jsem tady zavřený, jo. Mám pochybu, že se to nějak změní. Jedině tím, že bych fakt už konečně začal dělat pořádnou trestnou činnost. Ten film je tvoje dílo, ne moje. Tvoje dílo, já jsem jenom satyr. To není pravda. Ty témata tam vnášíš ty. Náším tam já témata na tvoje otázky, ale Život je krásný, to je fakt. Doufám, že bude ještě lepší. To je jediné, co bych chtěl mít jasno. Mít jasno o svou budoucnosti nebo o svém životě.